Aloha, já vás zdravím, já jsem Spike a vítám vás u sledování takového malého videjka, nebo ne malého, spíš krátkého. Je to videjko, teda původně to měl být úplně jakože unboxing, ale vzhledem tomu, že úplně si nedokážu představit, nebo mě nenapadl žádný způsob, jak udělat unboxing na Steam klíč, což je taková zajímavá věc, že vlastně kdokoliv komukoliv může věnovat Steam klíč. Tuším, že ten random klíč vychází na nějakých 30 korun, jestli nekecám. A vlastně může toho komukoliv poslat. A já tohle to video natáčím z toho důvodu, protože mi nedávno jeden takovýhle Steam klíč přišel, poslal mi ho Patrik, za co mu teda hrozně děkuju. Každopádně nemůžu ti slíbit, jestli tu hru budu natáčet nebo nebudu natáčet, protože samozřejmě je to random Steam klíč, takže absolutně ani já, ani kdokoliv jiný netuší, jakou hru to odemkne nebo neodemkne. To uvidíme ve chvíli, kdy to zadáme. Tak doufám, že to nebude nějaká úplná kravina. A stejně tak nemůžu zaručit, že to budu natáčet. Možná z toho natočím možná nějakou herní ukázku, ale nejsem si jistý, opravdu nevím, co to bude. Tak a teď, aby jsme se do toho už nějakým způsobem pustili, tak kde pak já ten klíč mám? Já ho mám tady přesunutý v poznámkovém bloku, protože samozřejmě mi to poslal někde úplně jinde. Tady máme teda ten klíč, já když ho takhle skopíruju, tak teoreticky by mělo úplně bohatě stačit tady dát přidat hru a aktivovat produkt ve službě Steam. Tady je nějaký bla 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 bla. Tady se musíme souhlasit s nějakýma jejich podmínkama. Samozřejmě podmínky jsou naprosto úžasné, ale s tím se nedá nic dělat. A tady právě zadáváme ten produkt. Okay. Já když ho tam takhle fouknu, tak ono mi to tam takhle skočí hezky a teďka krásně uvidíme, co nám to vyplivne. Takže 3, 2, 1, další. Tak, a co to je? Vertical Drop Heroes. Tak to vůbec netuším. Aktivace byla úspěšná, váš kód produktu byl úspěšně aktualizován. Produkt nebo produkty vypsané níže jsou nyní trvale propojeny s vaším účtem služby Steam. Chcete-li získat přístup k položkám, které jste blablabla, je nutné přihlásit k tomuto účtu. Tak, to je krásný, je tisknou potvrzení. Jo, to se nám snaží připojit na tiskárnu, kterou nemáme, takže v pohodě. Takže dáme dokončit. A hra není nainstalována, nové dnes. Metascore 70%, to je docela slušný. Vertical Drops, když se na to podívám, vytvořit to mě úplně nezajímá. Já se chci podívat, co to je za hru. Vlastnosti? Ne. Jak já se na to podívám? Takhle? Jo, to je nějaká skákačka bláznivá. No, mohli bychom zkusit to nainstalovat. Vytvořit zástupce na ploše, vytvořit nabídce start, to spíš radši na té ploše. A ježiš, teďka nevím, kam to. Aha, tak to bylo nainstalované rychle. No, tak uvidíme. Uvidíme, co nám na tom vybíjene. Tam běží nějaká bláznivá aktualizace, tohle už můžeme zavřít. No a jsem teda zvědavý, co to bude zač. Takhle to vypadá, že to bude nějaká šílená skákačka, takže něco úžasného na nervy. Každopádně já takovýhle hry teda moc netočím a ani točit asi nebudu. Dokončeno stahování Vertical Drop. No, tak hra se nám konečně spustila. Vypadá to, že to opravdu bude nějaká skákačka. A tak my se pustíme asi do nějakého prvního něčeho, aby jsme se aspoň podívali, co to vlastně je. Tak, single player. Proč mi nejde single player na myš? No, asi to bude mít nějaký upravený ovládání, takže ho hodíme někam dopryč. A podíváme se na šipky, už to reaguje výborně. A když si tady pustíme teda single player, tak už nám tady něco začalo konečně hrát. No, press spacebar, tak je, odmáčkneme spacebar, tady můžeme asi vybírat nějaký postavičky. Vezmeme si tady sekerníka třeba, tak enter, enterem to nejde, mezerníkem taky ne. Xkem, výborně. Tak. A teď už tady můžeme nějakým způsobem pobíhat, výborně.
Už nám tady běhá postavička, je zamaskovaná. Tady tohle teda evidentně asi budou nějaký teleportační, to nechcem. Tohle budou asi nějaký obchody. To nás taky úplně nezajímá. No a máme tam hned nějaký portál, tak se můžeme do toho nějakého portálu podívat. OK. Já si tady ještě trošičku poupravím zvuk, protože mi to trošičku řve. No a už se na to můžeme pustit. No, tady vlezeme do portálu, uvidíme, kam se dostaneme. Tak. A jsme v nějakým prvním levelu čehosi. OK. Nějaký potvorák tam byl. Tohle si máme sbírat, to už jsme si přišli. První mrtvej! Pozor na mě, jsem zabiják. Další mrtvej. Tady máme králíka. Nemůžeme s ním nic dělat, smůla. Drž. Spousta mrtvol. Tady nějaký žabunout nám to skáče. Proč to nezbírá ty prachy? Proč to sbírá prachy, výborně. Dobře, já. Psi zabijáci. OK, proč ne? Tak jsme dostali nějaký bonus, to je fajn. Ježiš, tuhle tu hru absolutně nechápu. Nemáme klíč, tady máme klíč, hop. Jestli tuhle hru někdo chápete, tak jste dobrý. Já tady totiž skáču jak pošuk a vůbec nevím, jestli to dělám dobře. Ježiš, zase na druhou stranu, co se dá skladit na skákání, že? Oho, zničili jsme nějaký portál. Level up. Proč ne? To je bláznivá hra. Tum. Tak, a bude tady někde nějaký bossík nebo něco takového? Ty truhly jsou vtipný. Zkusíme to tady, má tady se zkusíme nezabít. Jdeme dolů, prdíme na to. Tamhle nějaký boss. Jo, nějakýho zabijáka mám. A už jsem umřel, dobře, OK. Tak, tohle myslím, že by jako ukázka stačilo, je to fakt taková skákací hra, no. Nevím, myslím si, že takovýho osmiletýho kluka by to určitě nadchlo, nebo někoho, kdo má tolik času, že neví, co s ním. Každopádně děkuju Patriku, je to zajímavá hra, ale tohle to hrát nebudu. Já chápu teda, že to byl random klíč, že teda ani jeden z nás nemohl vidět, co to bude. Je to zajímavý. No a pro vás všechny ostatní takovýmhle způsobem nějak fungují Steam klíče, který můžete posílat komukoliv chcete. A pokud se vám tohle video líbilo, tak určitě můžete dát like, můžete dát odběr. A já ještě jednou děkuju Patrikovi a mějte se krásně a aloha. Nějaký potvorák tam byl. Tohle si máme sbírat, to už jsme si přišli. První mrtvej! Pozor na mě, jsem zabiják. Další mrtvej. Tady máme králíka. Nemůžeme s ním nic dělat, smůla. Drž. Spousta mrtvol.
Tady nějaký žabunout nám to skáče. Proč to nezbírá ty prachy? Proč to sbírá prachy, výborně. Dobře, já. Musí zabíhat si? OK, proč ne? Tak jsme dostali nějaký bonus, to je fajn. Ježiš, tuhle tu hru absolutně nechápu. Nemáme klíč, tady máme klíč, hop. Jestli tuhle hru někdo chápete, tak jste dobrý. Já tady totiž skáču jak pošuk a vůbec nevím, jestli to dělám dobře. Ježiš, zase na druhou stranu, co se dá skladit na skákání, že? Oho, zničili jsme nějaký portál. Level up? Proč ne? To je bláznivá hra. Tum. Tak, a bude tady někde nějaký bossík nebo něco takového? Ty truhly jsou vtipný. Zkusíme to tady, má tady se zkusíme nezabít. Jdeme dolů, prdíme na to. Tamhle nějaký boss. Jo, nějakýho zabijáka mám. A už jsem umřel, dobře, OK. Tak, tohle myslím, že by jako ukázka stačilo, je to fakt taková skákací hra, no. Nevím, myslím si, že takovýho osmiletýho kluka by to určitě nadchlo, nebo někoho, kdo má tolik času, že neví, co s ním. Každopádně děkuju Patriku, je to zajímavá hra, ale tohle to hrát nebudu. Já chápu teda, že to byl random klíč, že teda ani jeden z nás nemohl vidět, co to bude. Je to zajímavý. No a pro vás všechny ostatní takovýmhle způsobem nějak fungují Steam klíče, který můžete posílat komukoliv chcete. A pokud se vám tenhle ten díl, nebo díl, no to není díl, no to je prostě video. Pokud se vám tohle video líbilo, tak určitě můžete dát like, můžete dát odběr. A já ještě jednou děkuji Patrikovi a mějte se krásně a aloha.